Karlovarský kraj a německý region Vogtland uzavřeli společné memorandum, které umožní vzájemně výhodné železniční spojení mezi oběma regiony. Memorandum podepsal hejtman Karlovarského kraje Josef Novotný a Vogtlandský zemský rada Tasilo Lenk ve vlaku při přejezdu státní hranice mezi Kraslicemi a Klingentálem. Dnes byl podepsán projev politické vůle. Aby jsme se mohli bavit o penězích, aby jsme se mohli bavit o těch praktických věcech, tak nejdříve musíme říct, chceme to. Politici i cestující něco takového prosazují, že to chtějí. Řešíme i to, jak si budeme dělat jízdní řády, jak se budeme domluvat na takovýchto věcech a hlavně, aby jsme měli na čem se postavit a říct ano, chceme vyjednávat o penězích, o tom přeshraničním spojení dále. Memorandu je obsažena strategie provozu osobní železniční dopravy mezi Karlovarským krajem a regionem Vogtland. Cílem je vzájemný styk obyvatel obou regionů a šetření finančními prostředky. Společný projekt umožní čerpání prostředků z Evropské unie a podpoří rozvoj osobní železniční dopravy na obou stranách hranice. Do Karlovarského kraje zajíždí bez přestupování vlaky ze Cvikau a Klingentálu do Chebu, Mariánských Lázní, Kraslic, Sokolova a Karlových Varů. Mezinárodní provoz je také na trati Markretvic, Potůčky, Cheb. Memorandum by mělo zajistit přeshraniční osobní dopravu až do roku 2027. Zejména je tady snaha zajistit ten kontakt na delší dobu do roku 2027, teď to bylo podepsáno, a je potřeba, aby se řešili takové ty věci, jak to bude jezdit, kdo bude jezdit, jakým způsobem se bude spolupracovat, aby tady byla určitá stabilita. Aby se nepřestupovalo, tak budeme muset znát asi ještě i lépe, dobře složení těch cestujících. Chceme vyjednávat o penězích, o tom přeshraničním spojení dále. Přes česko-německou státní hranici cestuje vlakem až 40 000 cestujících ročně a zájem neustále roste. Je vidět, že to spojení si našlo své zákazníky a v současné době nejenom, že o víkendech jezdí němečtí zájemci do Lázní, protože ty vlaky zajíždí až přímo do Karlových Varů a jezdí tam na výlet, ale už i Češi se naučili nakupovat v Německu, ona tomu ta ekonomická situace nahrává, to znamená ten proud sílí i oboustranně.